Čau, tady jsem Pečko 21 a dneska vás tady vítám u nového videa. Dneska to bude jak nainstalovat Garry's Mod 11. Tak, první si zapněte váš webový prohlížeč. Já mám samozřejmě Google. Já vám dám odkaz na tohle Garry's Mod. Pečko videa. Když to budete mít stáhnutý, kde to mám tady, musíte mít samozřejmě WinRAR, si prostě najděte. Tady máte ten runbed. Ten runbed, tenhle si dáte tady na plochu. Pak klikněte na Garry's Mod 11 nebo něco, co tam máte, a pak si budete mít tu. Pak když to tu budete mít, tak se vám otevře tato složka. Tady dáte na game pravým a dáte extrahovat svobody. Já už to mám samozřejmě, takže tohle teďka vypnu. Kolik mi dal oko? Co máš ty? Kolik mi tam dal? Prostě si to potom uděláte. Dáte si to na jako udělat na plochu. Tak si potom můžete uzavřít a jak máte tu složku, tady to, tak stačí si to přeložit tady do té složky a máte to. Dáte na run, máte spustit. No a stačí nám čekat, co se nám zapne. Proč čekat? To se vám, tady to vlastně vám napíše, jestli to nemáte dobře, tak se vám to jak kdyby vypne a pak to máte blbě. A nepište mi prosím dokument, já to teď vypínat tohle blbost nebudu, protože chci vám to ukázat, že to fakt jde. Já jsem to dělal asi tak 4-5, no hodněkrát prostě. Není možné, že by to nešlo. Takže nepište mi do komentářů potom, že to nejde, dávám dislike. Takové blbosti. Samozřejmě já vám dám všechny odkazy na WinRAR tež, tak budete, nebo já vám dám i WinRAR, i torrent a všechno. Tak. Jo, musíte chvilku čekat, to se vám zapne až po chvilce. Či zapni se. Já jsem říct, že na konci videa dejte prosím like a odběr, protože jsem nový tady na YouTube. Ne, jsme chtěl. Takže se nebojte. Tak se vám to krásně načte, ta hra. No, a můžu, máte Garry's Mod, to vidíte teďka. Máte tady loading, se vám načítá, pak tam budete mít create server, play, multiplayer, takové ty proviny. Tak. Já mám teďka laggy, protože natáčím, takže se nedivte, že jsem to měl tak pozdě zapnutý ten Garry's Mod. Jo, video další, když chcete další tutoriál, tak napište dolů pod ten, prostě komentáři, napište, z čeho chcete další tutoriál. Promiňte, to nic. Jestli chcete mít nějaký komentář, nebo prostě další tutoriál, tak mi řekněte, napište mi dolů pod tím. No, to máte play single player, load game, play multiplayer, quit multiplayer, options, no, tak můžete krásně hrát. Tak děkuji, že to světnou hru. No, to jsem si teď vypnu. OK,
Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte na like, odběr a